Dobrý den. Nacházíme se v obci Česká, hned u Brna. Dnes pro vás připravujeme na prodej úžasný dům 4KK ve stylu bungalov, který má vlastní zahradu, parkovací stání i garáž. Pojďme se na něj podívat. Dům je kompletně hotový a nevyžaduje už další stavební úpravy. Je tak skvělou možností pro ty, kteří hledají bydlení ve vlastním domě, kteří chtějí mít zahradu, soukromí, ale zároveň být kousek od města a využívat veškeré možnosti, které nám město poskytuje. Lokalita je opravdu hodně žádaná, jak pro snadnou a rychlou dostupnost do Brna, tak pro okolní přírodu. Proto, jestli se vám tato prezentace líbí, se neváhejte ozvat a sejdeme se zde na prohlídce. Budu se těšit.